myslel, že teď to bude zvlášť. Já tam asi radši ani nebudu, to by to tak dobře ne. Tak mi tam pus, ať to můžu natočit z vlastního pohledu, ty. Pojď si tam zkusit, to z vlastního pohledu. Jo, počkej, bych nehodil ty groše. Rukavice, zkus to. To je masa. Ale to tak rosto, že to nebude stejně vidět. To skalený. Thank you.